Hola, ¿cómo estoy? Právě jsme viděli týpka divnýho na rybu obelisku. Buenos Aires. No, a nevím, co tam je napsáno. En este sitio, na tomto místě, en la Torre de San Nicolás, ve věži svatého Nikolase, fue Isada por primera vez. Přišla poprvé do města a nějaká národní bandera, nevím, co je bandera. To trochu zarostlý. Čeká tady asi tak miliarda lidí na fotku. Das ist Schlange vor Foto mit Buenos Aires. Všichni se tu fotí a nahrávají. Krásně to tady voní zelení. Tady jsou nějaký památníky. Nevím moc, co to znamená. Něco napsaný, ale nejde to přečíst. A tady už jeden někdo šlohnul. Ten byl asi nejlepší, ten už má někdo doma na zdi. No, Obelisk, náměstí Corrientes a 9. července. To je vše. To tu vyzerá. Obelisk. A tady hned vedle Tango Porteño. Každý večer od 8:30 večeře a od 10 tango show. Každý večer. A já tady teď pokračuju na ulici 9. července. Tady je nějaký institut finanční pomoci pro asi vojenský, jak se to řekne, veterány. Něco takového. 9. července. Zajímalo by mě, proč se to jmenuje 9. července. Si budu muset vyhledat. Jak se prodávají poznávačky. To je nějaký hotel asi. No, divadlo. Teatro Colón. Teatro Colón. V roce 2025 slaví 100 let. Carmen. No.
to tady vypadá. Tady čtyřproudová silnice směrem tam, pak uprostřed jsou nevím kolik, asi další 4 prudy a na druhé straně to jezdí na opačnou stranu. Autobusy jezdí takhle v prostředku. Silnice jak prase. Tady je divadlo. Zase nějaký tady hlavice, co to je? Hotel Marriott. Moc nechápu, jak ty policajti se zaplýma majákama tady čekají na červený. To už vidím minimálně po druhý. Tak buď sakra čekáš na červený a pojedeš na zelenou, tím pádem nemáš maják. A nebo dáš maják, aby si tu červenou mohl projet, ne? Co to je za blbost? Tohle nevím, co je. Cerrito. Nějaká banka. To víš. Banks. Banco Santa Fe. No, vydají to tu lidi. A už asi půjdu zpátky na tu ulici Corrientes, protože tady už to tak nějak znám a už mi to nepřijde zajímavý. Takže se otočím na Corrientes. Ještě koukám, že tu jsou hasiči. Bomberos de la Ciudad. Tady několik policejních aut. 1, 2, 3, 4, 5 policejních aut. Zajímavý. Banky tady mají obrovský baráky, že jo, samozřejmě. Teatro Colón. Kavárna. Tady není moc nic k vidění. Reklamy. Průchod na druhou stranu, kde asi nic není. Argentíňata si tady čutají. No, tak to bylo divadlo zevnitř. Asi si tady dojdu na nějaké představení. Teď vstupujeme tady do dalšího parku, který je vedle divadla.
se podíváme, co je to za sochu. Bude nějaký starý pán. Argentinská vlajka tam v pozadí. To je hodně hlídaný to divadlo, u každého vchodu stojí nějaký frajeris. Takže ty lístky budou asi pěkně drahý, když tady platí tolik lidí, jenom aby stáli a čuměli u vchodu. No a já začínám mít spálený nohy, takže se jdu namazat. Tak. Tady je ta socha. Teď jsem nezjistil, co to je. Tam napsaný nějaký El Pueblo a La Valle nacido a la inmortalidad. Nevím, něco nesmrtelnost. Tam týpek cvičí z holí. Nějaký tai chi. Tady někdo spí pod stromem, který je podepřený. To je jako... to se toho nebojí, ty vole. Bych tam šel podkopnout ten jeden sloupek. No nevím, liberátor i martýr, ale nenašel jsem tady na Google mapě, co to je, takže je to fuk. No, musí do stínu, spálí nohy. Co se mnou, se neumím namazat pořádně. Tak, tady zahneme doleva a budeme na Corrientes, kde jsou další divadla. Tady turistická okružní jízda. Tak já tady projdu přes ten park. Vypadá na nějakou vládní budovu. Jakož to má vlajky všude. Jedna nahoře, jedna dole. Procházka pěkná. Když se podíváme, co je tady napsaný. Asi nějaký lidi, co zemřeli. Nebo jsou takový trochu vybledlý, ale jsou tady jména a nějaký datumy u toho. Většinou je to kolem roku 76, 78. Nevím. Nějaký oběti vojenské diktatury, jasně. 24. března 1979. Obětem vojenské diktatury. Toho nevím, tady asi byl nějaký nápis a to někdo strhnul. Romulos nanon por angel. A má tady anarchistický znak na ruce. Tak jo. Je to krásný, no. To Buenos Aires, jenom ještě kdyby ty jako
ty budovy prostě, kde bydlí lidi, se dají nějak jako víc dokupy, no, je to takový, když na té střeše a koukáš se ze zhora dolů, tak to vypadá hrozně. Co má znamenat tady ta zeď? To asi, že se tam něco rekonstruuje. Zatím. Instituto Libre de Enseña. De Segunda Enseña. Takže Svobodný institut druhotného vzdělávání, něco takového. Tak, teď si budu se podívat, jak se dostanu na tu Corrientes. Asi tady musím projít ještě. Na mapu. Tak, Avenida Corrientes, která vede k tomu obelisku, kde bylo teda zjevně vyvěšena nějaká vlajka první. Nevím, jestli první vlajka Argentiny nebo první vlajka Buenos Aires. No. Co tu máme? Různě fast foody. Tamhle steakhouse. Tamhle asi nějaký dárkový, upomínkový předměty na obelisk. Věci pro turisty, no. Zase gift shop, Messi, ten nesmí nikde chybět, ten je všude. Tak tamhle máme divadlo, nebo nějaký... Co pak to je? Bienvenido. Lola Membrives. Netuším. Tak to vypadá na nějaký divadlo. Multiteatro. Multidivadlo. Se kupují lístky. Středu, pátek. Co hrajou? Paní si tam malé nechty v práci. Série. Hotely. Restaurace. To je asi tak nějak jako takový vzorek tady té ulice, no. Ještě to pokračuje dál, ale už je to tak nějak to samý. Obchody,
nic zajímavého až tak extra. Metropolitní divadlo. Takže tam bylo multidivadlo a tady je metropolitní divadlo. No, zjevně tady je hodně divadel na té ulici, takže určitě stojí za to tady jít do divadla. Určitě to vyzkouším.